Čus ze Šivrejka a dneska to je o Šivrejko z Minecraftu a lidi, dneska vás se na začátek zeptám, jak moc se rádi bojíte? Tahle ta mapa se jmenuje Poison a v této mapě to bude opravdu, ale opravdu děsivý. Už jenom kvůli tomu, že když zapneme tady ten button, tak se prostě stane, tak jako, no uvidíte sami. Ta děsivá atmosféra začíná už i v menu. Jako nechci říkat, fakt jako je to děsivý tady, co si budem. A viděl jsem prostě nějaký videjko a věřte mi, tahle ta mapa není pro sraby. Takže si tak nějak jako, že říkám, proč to sakra teda hraju. To bude fakt vtipný. Dobrý lidi, pojďme se o to vrhnout, tady máme nějaký tutoriálek, protože tady koukám, že prej přes toto já můžu projít, ale nepřátelé prej ne. Takže to je dobrá věc, tady když tak můžeme aspoň utíkat před nějakýma těma animákama. A věřte mi, nebudou to jako normální. Normální zombíci a podobně. Budou to prostě speciální věci, teda aspoň co tak jako vím. No, nevadí, nicméně tady máme potom nějakou možnost, kde se můžeme schovávat před nějakýma těma nepřátelema, to je docela cool. Pak tady máme dokonce nějaký čestky, které můžeme otevřít, až se teda dialog ukončí. Tady máme potom nějaký, nějaký brány, když to můžeme otvírat, no prostě různý další věci. Je to tady opravdu kupa, tady máme dokonce i youtubery, kteří to točili. A nicméně tady místo je krásně hezky pro nás, takže skvělý. Nicméně, pojďme se ale do toho vrhnout. Dáme si samozřejmě easy, protože to je recommended, je to doporučeno a tohoto mám všechno nastavený. Takže lidi, pojďme se o to vrhnout, tady si můžeme samozřejmě vzít nějaký věci. Face mask? Počkej, jakože si mám vzít vážně na sebe prostě tohleto jako vážně. Tady koukám, že mapa by měla trvat prej kolem 30 minut, nebo plus 30 minut, takže jsem na to celkem reálně zvědavej. Má to teda 5 kapitol, takže pokud se nám to podaří, tak bychom to sfoukli v jednom videjku, pokud ne, tak bychom dneska udělali 3 kapitoly třeba a další dvě bychom udělali jako druhý videjko. První kapitola, The Forest, takže samozřejmě klasika, prostě nějaký ten lesík, že jo. Máme prohledat celý les a najít nějaký barák. Dobře, no potom tady budeme mít teda barák, jasně, potom nějaký kanalizace, no to bude hodně zajímavý. A pak tady mám nějakýho plišáka, tak tohoto plišáka si určitě vezmeme, kdyby náhodou prostě aspoň co můžeme přitulit. Lidi, jdeme se o to hrnout, pokud se vám bude videjko líbit, určitě nezapomeňte hodit like, když to je přes 800 likeů, jako vždycky bude to skvělý. A jdeme se dívat, tohle je mapa Poison, těším se na to, jak nic, jdeme na to. Are you ready? Press again to start the adventure. Jdem na to. Lidi, jdem se bát, já se na to strašně zvědavej, ale zároveň se na to netěším už z toho jednoho důvodu, že prostě nemám rád hororovky, že jo. Takže snad tam nebudu nějaký velký jumpscary, kámo. Poison, prostě jed v překladu, kdyby náhodou jste nevěděli, že jo. Kámo, ty zvuky jsou opravdu nepříjemný. Ty zvuky jsou fakt nepříjemný. Ještě zvlášť to bouchání toho srdce. Tohle nebude dobrý. Tohle nebude dobrý. OK, takže jsme se teda spavnuli krásně v lese, kde teda máme prolog. Small things bring considerable excitement to small villages. This is my reason why people have been talking for weeks about the stories of many bodies swept away. Dobře, tohle ten prolog jako ne, že ne, moc se mi to nějak extra číst nechce, nicméně je to teda o tom, že prej je tady nějaký usmívající se muž a ten asi nejspíš zabíjí lidi, nebo prej je jako stahuje do řeky, nebo cože to. Prej, když se ztratíme v lese, tak se máme za každou cenu držet dál od toho usmívajícího se muže. No tak to bude fakt vtipný. Vezmeme si svého vlastního medvídka a jdem se do toho vrhnout, lidi. Jdem se do toho vrhnout. Jinak. Wow, nějaký cvrček, dobře. Tam máme nějaký baráček. Můžeš mi říct, co to je? Dobře. Ztratila se nějaká žena. Nechci nic říkat, ale už jim ten v obličeji vypadal divně. Dobrý, máme tady nějaký jídlo, takže si samozřejmě vezmeme jídlo, tohoto si dáme na sebe, tu tuniku, nic víc tady nemáme, takže můžeme rovnou pokračovat dál. Jsem strašně zvědavý, kámo, tamhle máme, co to, kámo, co to je? Můžeš mi sakra vysvětlit, proč tady v tom komposteru, šmarovo, ještě hromy tady budou, proč v tom komposteru je ta hlava toho villagera? To se mi jako moc nelíbí, hele, to se mi fakt nelíbí a já ani nevím, jako kam v podstatě máme jako jít. To je na tom asi jako ještě nejvíc depresivní. Kámo, cože? Oh, dobře, takže fakt tady budou asi normálně nějaký jumpscary. Co to je za zvuk? Kámo, dobře, takže týpek evidentně villager je úplně totálně mrtvej a takhle ho krásně tady stáhnuli a prostě, no, chudák, kámo, chudák seš. No jako můžeme asi pokračovat dál, no, ale jako to se mi přestává líbit. Lidi, jestli tady budou takovýhle jumpscary, tak to fakt nebude dobrý. OK, tohle to vypadá jako kovadlina, nejnáhodou zase tady v tom, no jasně, je tam další hlava, pěkně. Dobře, tady máme
Rotten Flesh, ten bych si mohl taky vzít. Co tady najdeme dál? Já bych ještě se kouknul tady do tomu baráku. Hele, tady si můžeme schovat potom, jo. Tak já se radši nechám otevřený, protože už to vidím, že mi tady bude za chvíličku někdo nahánět, jo. Na 100%. Ale tam se dostat ani nemůžem, jo. Tak dobře, tak teda tam ani chodit nebudem. Co máme teda tady dál? Tam máme nějakou další mrtvolu. Ty krásek, to je napíchnutý na ten kůl, ne? To je hustý, jak to někdo udělal, jo. To je fakt hustý, má čumem. Okej, co? Ty mrtvoly tam? No, pan, potěž pán Bůh, kámo. Potěž pán Bůh, to se mi fakt přestává líbit. Asi půjdeme tamhle dolů, teda jak to vypadá. Ještě se kouknu sem, samozřejmě máme tady nějaký jídlo, takže to samozřejmě taky vezmem. Uhlí. Nevím k čemu, já vím k čemu je uhlí samozřejmě. Tak já si to nechám lidi vypálit. Vypálíme si jídlo z toho důvodu, že nikdy nevíte, kdy to jídlo prostě budete potřebovat tady v tomhle tom. Já to už to totálně vidím, že nás bude na 100% nikdo honit a budeme si muset prostě hlídat HPčka jak měs, takže radši si to nechám vypálit. Dobrý jídlo bych měl teda všechno a pojďme se teda do toho vrnout. Jdeme teda tady dolů. Jak když teda bych se přiznal, moc se mi sem teda vůbec nechce, protože teda jestli ty jumpscary budou, kámo. Já vím, že o tom furt mluvím, ale to je fakt šílený tohle, jak je ta mapa propracovaná. Jako nikdy jsem zatím teda neviděl takhle propracovanou mapu, jo. Takhle propracovanou hororovou mapu. To chci zmínit. Ok, Blast Furnenska je tady opuštěná. Já osobně teda vůbec ani nevím, kudy máme popravdě jako jít, jo. To je asi jako, tady to můžeme ještě otevřít. To je jako na tom asi nejvíc depresivní. Tady máme klíč nějaký. Dobře, tady to si taky když tak otevřu, kdyby náhodou nás tady někdo honil. Protože nikdy nevíte, kdy to budete potřebovat. Hlavně mi řekni, kam ten klíč mám dát. Tady to mám dát na Carved Pumpkin, jo, což možná nejspíš bude asi tady to. Ha, otevřelo se to. Kámo, to bude ten barák. To se mi nelíbí. Mě to nechci za to chci zavřít, kámo. Počkej, já se ještě mrknu sem, jo. Jestli náhodou tady nemáme něco, co bychom mohli použít. Třeba, nevím, nějaká věc, cokoliv, hele. Meč, vidíš? Jak se to hodilo se sem prostě dostat? Prostě podívej se vždycky po nějaký věci, protože nikdy nevíš, kdy to prostě budeš potřebovat, hele. Máme mečík, takže teďkou se cítím daleko bezpečněji, co si budem. Jinak, co je sakra toho Fideus de Vermar? To sakra nevím, co je sakra za polívku. Jdem tam, lidi. Jdeme na to. Uvidíme, cože? Vidíte toho týpka? Don't make any noise. Lidi, nesmíme udělat ani jeden zvuk. Jinak asi po nás půjde, předpokládám. No to jsem teda celkem zvědavý. Já držím shift, jo. Nikdy nevíte. Držím radši shift. Co tam je napsáno? Nic víc, jo. Zazvoníme. Počkej. Zdrhnul. Kámo, tak ten, to není moc dobrý. Kam mám utíkat? Kámo, já nevím, kam mám utíkat. Past? Kde je? Kámo, kde je? Co se děje? Kámo. To je fakt děsivý. To bylo fakt děsivý, kámo. Jste to jenom Minecraft, kámo, ale to je tak děsivý, jak to někdo umí udělat tu mapu. Počkej, good luck, loading? Ten ksicht je fakt nechutný, kámo. Ten ksicht je nechutný jak sviň. Počkej, co se děje? Co se děje? Co to je za zvuky? Slyšíte to? To se mi moc nelíbí. A proč máme dole nějaký ten exp bar, tak červený? To by mě celkem... Dobře, jsme teda v nějaký kleci. To se mi teda moc jako nelíbí, abych se přiznal. Co to je za zvuky? Ono se to pod náma propadlo. Dobře, takže jeho past nefungovala nějak extra dobře, jo. Neudržela nás to tady. Nicméně na 100% si jsem jistý, že my odsud teda musíme teda nějak zdrhnout. Dobře, vezmeme si stejky. Diář číslo 1. OK, počkej, pojďme si to pročíst, to bude hodně zajímavý. OK, máme tady napsáno, že nějaký týpek, který tady byl držený před náma, že prej tady byl držený 20 let. Docela hustý. A prej nám tady popíše, jak se máme odsud dostat, že prej se odsud dostal a že prej to máme prostě vyzkoušet podle jeho plánu. A právě tady to máte napsáno, že boiler roomka je jediný možný exit. Jinak to nedáš. Je nutný otevřít všech nějakých 6 ventilů, což bude hodně zajímavý, protože nejdřív jsem samozřejmě musíte najít, že jo? A potom musíte otevřít samozřejmě hlavní nějaký ventil v té boiler roomce. Tady máte teda nějaký značky, kde mu teda jako víte, kde jsou teda ty ventily, těch 6 ventilů. A pak teda musíme jít samozřejmě do té boiler roomky, no ale tohle to bude hodně zajímavý. Takže první je v Torture Chamber, což je nějaká lokace, jakože, jak to mám říct, kde se ty lidi nějak jako, kde se ty lidi mučej a podobně. Sakra, toto nevypadá dobře, ty kásu. Tady bude ještě mučení a podobně. Můžeš mi sakra říct, co je tohle?
počkej, nám se otevřela teda ta torture chamber, jo? Jenom by mě zajímalo, kde se to sakra otevřelo. No dobře, nicméně, my jsme šli teda sem. Přes toho to teda on asi nejspíš, pokud nás bude nahánět, tak on přesto nebude moc, což je dobrá věc, jako co si budem. Takže když budeme utíkat, tak samozřejmě půjdeme sem. Jenom mi musíte lidi říct, kámo, co je sakra toto zapití tady úplně z hlavy, z lebky. To je šílený, jak je to promakaná ta mapa. Vidíte to? To je elektrický křeslo. Jako vážně si dal někdo tady takovou krásnou práci s tím, aby prostě někdo udělal jenom takovouhle kravinu? Tady někdo někoho drží. Kámo, Iron Golem přeskinovaný. Nazdar, kámo. Sorry, co to máš zase s tím obličem? Kámo, ten ksicht, to se mi už nelíbí. Tady je týpek, který má úplně oči úplně totálně do kořán. Čau, kámo. On mi může vyměnit nějaký věci, nice. Ale já ho necháme ho radši zavřet, jo. Počkej, já ho už nemůžu zavřít. Aha, jsem chtěl říct, že nikdy nevíte, třeba se to pro vás rozeběhne. Security roomka. OK. Tady můžeme sledovat nějaký kamery. Ukáž. Kámo, kamera. Pojďme zjistit, kde on je. To by mě asi nejvíc zajímalo. Kamera jedna, jasně. Aby jsme věděli, kde ho máme jako očekávat, jestli tady teda vůbec bude nějaká možnost ho vidět. Kamera číslo 5 a 6. Kámo, nevidím ho nikde. Tak to je docela jako záhadný, teda jako abych se přiznal. No, hele, on jde ven už. Nazar, kámo. Dobře, pojďme se teda do toho vrhnout. Musíme někde najít vstup do nějaký té místnosti, že problém je, že já jako nevím, kde to sakra tady mám najít. Tady by někde měl být právě nějaký ten ventil, ale těžko říct. Těžko lidi říct. Tady máme dalšího týpka uvězněného. A tady dalšího. Další dva tady jsou. Hele, můžu jít dolů. Living room. Pozor, my jsme teda v jeho baráku momentálně teda, jo. V tom velkým obřím baráku. Takže to bude celkem vtipný teda jako ještě. Kámo, tady si toho to otevři, připrav si to, kdyby náhodou jsem běžel, že jo? Hele, living room wolf opened. Počkej, to je on, odešel. Počkej, já vím, že tohleto, co jsme tady otevřeli, tak to jsou ty ventily. Už máme otevřený tím pádem dva. Pojďme se mrknout, kde je teda další. Máme torture, living room, potom potřebujeme v laboratoři, jo? Takže kde je laboratoř? Musíme najít jeho laboratoř. Living room, ok, tady můžeme spadnout dolů. Já budu muset jít za ním, kámo. Já budu muset jít za ním. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Jde po mě! Pěkně, ale dobrý, dobře, zabil nás, teda abych se přiznal, teda fakt má nechutnej ksicht, a ještě k tomu ty zvuky, nechuťárna, dobře, ale máme teda ty dva, máme zaplý, jo, máme zaplý, takže já jsem za to spokojený. A pojďme se mrknout teda dál, tady jsme nebyli, tady jsme, kámo, nebyli, že je tady ta laboratoř, já už se ani neumím mluvit, kámo, teď tudy bych se možná dostal potom ven, ale evidentně to nefunguje, laborka, kámo, courtyard. Laborka je zavřená. Jak mám otevřít laborku? Je to? Ty dveře jsou zavřený. Jak to mám? Hele, tady třeba. To je boiler. Tohle byl boiler. To je ten hlavní, který máme pak zapnout. To vypadá jak nějaký parkour, no to já vám kašlu. Počkej, on tam je? Proč mi přijde, že tam je? Slyšeli jste ho? Nebo to jsem byl já? Těžko říct, ty kráso. Těžko říct. Engine roomka, tam se nedostanu. Kámo, jak to mám otevřít? Já budu myslet, že jsem asi nahoru. A pojďme se mrknout, tady máme living room. Ne! Běž do háje, lidi, potřebuji ty dveře, pak mám to tady otevřený, potřebuji. Odpal, běž pryč! Satan podělanej. Kámo, to je tak nechutný, ten jeho zvuk boha. Prostě, fakt je to nechutný. Ty kráso, a hlavně, jako, řekněte mi, jak to mám otevřít. Já jako, tady ano, to je dungeon, místnost, ale problém je, že já nevím, jak se mám... Joha, tady to je taky zamčený, mě teďko někdo zrovna volá. Dámy lidi, tak pojďme se teda do toho vrhnout dál, makina mi teďku mu je volala, takže jsem to... Jak si srandu, musíš tady bejt ty zmečku hned tady na začátku. To si fakt děláš legraci, že prostě jenom se tady prostě připojím do hry, tak hned tady jednou prostě na mě vyskočí. Takže jako prostě vím asi, že kudy bych teďko neměl chodit, tam tím vstupem. Jo, ale on tam je zrovna, takže pojďme, jdeme se lidi vrhnout teďko rychle dolů, musím toho využít, že on tam momentálně teďko je, jo. Takže pojďme se vrhnout tady na tuhle tu část, jak se mám sakra dostat tady na tuhle tu lokaci, jak se tam mám sakra dostat, já fakt nevím, kámo, jak to mám otevřít, prostě potřebujem to, tady je Bell, proč tady je Bell, můžu ho využít proto, abych ho nahnal tady sem, schválně, aby...
My ho vidíme. Počkej, cože? Vrátni do toho ještě jednou. Takže tohle to můžeme využívat proto, aby jsme zjistili, kde on se nachází? Počkej, tak to je cool, ale věcička. To se celkem hodí, vám řeknu. No dobře, takže teďko teda, abych se přiznal, tak teda nevím, co přesně mám udělat proto, abych to nějak jako dole otevřel. To se přiznám, že vůbec, ale vůbec nevím. Musíme to ale nějak pořešit. Neříkejte mi, že to nějak nejde. Neříkejte mi, že tyhle ty dveře nejdou otevřít. Boiler roomka, engine roomka. Nějak to prostě jít musí, jo? Nějak to jít musí. Pojďme si to tady ještě takhle do toho fláknout. Kde se nachází? Tamhle nahoře, dobrý. Ty už jsi se lekl, že bude někde vedle mě, ty kráso, kdyby byl za mnou. Ty kráso, já bych se lek. OK, tady máme gold nuggety. Emeraldy. OK, golden sword. Pojď mi, mám lepší meč, ty jo. Jenže to nic nemění na tom, že prostě nemám žádnou věc, kterou bych to mohl otevřít. Nebo si mám dostat někam tady, tudy? Ale možná si můžeme tudy někam dostat, což ty na to? Možná jo. A to já jsem celou dobu si myslel, že ne? Normálně někam to vede. Tady si můžu otevřít dveře. OK. Engine room open. Teda engine room wolf. A jedny dveře, druhý dveře, třetí dveře. OK. Čekej, a proč je tady etik trapdoor? To se mi moc nelíbí. Proč mám sakra ten trapdoor? OK. Co mě vlastně ještě chybí? Já mám torture chamber, living room, engine room. Laboratoř jsme ještě stále neudělali. Backyard a etik. Dobře, no. Tak to bude ještě vtipný. Já se budu muset asi dostat ven, jo. To se mi moc jako reálně nelíbí, jo. To se mi moc nelíbí. Pojďme se teda vrhnout asi ven, no. Pojďme se vrhnout ven. Tak či tak, lidi, si myslím, že na 100% tuhle tu mapu budeme hrát na 100% na dvakrát, jo. Protože ta mapa je větší, než jsem očekával, jo. Takže bohužel budeme to asi teda fakt jako točit na dvakrát, takže pokud se těšíte na druhý pokračování, se jistě o tím šíleným villagerem, tak máte proč, prostě. Toto je prostě šílený. Já to chci sakra fláknout do toho a nejde to. Dej to jídlo pryč. Jde to? Kámo, jo, teď to jde. Kde? Tam nahoře. OK, pojďme se teda vrhnout do další lokace. Courtyard, což je, jak to říct, venek? Možná tady něco najdem. OK, instant health, to se bude hodit. Co venku? Proběhnem to nějak. Prostě nebudeme se s tím tady štvát nějak. Proběhni to. Aha, dostal jsem se ven. Kámo. Ne! Co se jde? Je pest! Je to, kámo! Co to je? Vypadni! Co to jde po mně? Kámo, to byla past, požádaná past, kámo. Vůzja už... To ne, kámo, musím se odsud nějak dostat. Požádaná past, která je prostě zbudila. Furt to jde za mnou. Prosím, ať řekni mi, že tady u tohohle, když jsem to měl teda udělat, tak tady nejspíš asi bude nějaký ten... Jo, je to tady, hele, počkej. Trident, OK. Who let the demons out, kámo? Ne, otevři to. Mám to, kámo, co to je za zrudu? Mám to, dobrý, takže trident si beru. Co mi teda ještě chybí? Jaké mě chybí? Laboratoř a patro. No, počkej, in some barrel of the attic. No, tak tohoto bude hodně zajímavý. Já budu muset sehnat nějaký klíč, ty kráso. No, potěš pán Bůh. Dobře, aspoň máme lidi ten trident, tak já bych chtěl dodělat fakt tu kapitolu, aspoň minimálně, protože tahle hra bude fakt jako dlouhá, takže aspoň teda tuhletu kapitolu. Můžu se už dostat nahoru? Hele, už můžem nahoru, lidi. Co teda nahoře? Měl bych teda prohledat asi nejspíš nějaký ty barely, jo. Prosím, řekni mi, tady se můžem teda potom schovat. Tady nějaký barely, jo. Hele, emeraldy, ty můžem sebrat tomu týpkovi. Polívka, šípy, ty mi dej. Taky šípy, instant health. Něco ještě? Šípy. Kámo, prostě tady není nic. Tady potřebuji dát klíč, vidíš to? Tam potřebuji dát klíč. Jenže, kde prostě mám vzít ten správný barel? To je asi to nejdůležitější. Tady ještě nějaký teda jsou. Hele, klíč. OK, mám i crossbow. Beru. Proč tady ten koláč? Ten koláč se mi přestává líbit. OK, samý šípy. Beru, kámo. Ty šípy beru, prostě kdyby náhodou, tak to můžeme využít. Golden apple. Beru, yes, kámo. Dobře, klíč tam dám. Zmáčkni to. Je to otevřený. Zmáčknutý. A carrot on the stick. Dobře, i sedlo můžeme mít. Hodně hustý. Fajn, toto oslík. Nemáš něco na sobě? Nemáš? Možná ne. No nicméně, otevřem to tady takhle, aby kdyby náhodou. Nejtej ten týpek, že ne. Co mi teda ještě zbývá? Poslední věc, a to je teda laboratoř, lidi. Tu ještě dneska uděláme. A potom se příště už vrhneme na ten boiler. Kámo, kde je? Já musím ještě opatroníš. Musím se ale teďko pozor. Pojďme si zacinkat. Kde to je tady, dobře? Kde? Tamhle nahoře. OK, jsme v cajku. Počkej, ještě jednou si zacinkej. Kdyby náhodou, nikdy nevíš. Tamhle, dobrý, v pohodě. OK, pojďme teda do laboratoře. Laboratoř je tady. Zapni to.
Boiler roomka je nově odemknutá. Skvělý. Co najdu ale v laboratoři? Kámo, emeraldový chestplate? To co je? Kámo, dobrý armor? Hodně hustý. Tady má laboratoř, kámo. Ten týpek se mi nelíbí, kámo. To není dobrý. Our great air force, the black storms. Co je tohle? On tady dělal nějaký testy, ne na nich. To se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Nebo počkejte lidi, tamhle je jo týpek. Já to ještě otevřu. Co jsem udělal? Oh! OK, pojďme skočit dolů. Dobrá mrtvola tady. Kam jsem se to dostal? Vlez tam. Jo, já můžu jít do těch kanálů. Yes! Dostali jsme se lidi do kanálu. Paráda. Takže tady to asi ta kapitola končí, jak vidíte. Načítá se to. Wow, hele, čekal jsem hodně, ale vypadá to, že to jako je fakt kvalitní hororovka. Vypadá to opravdu dobře. Kapitola 3. Servers. Dobře lidi, tady to ukončíme. Doufám, že se vám veliko líbilo. Pokud hodíte like, uvidíme se příště u dalšího pokračování. Budeme se bát ještě hodně. Tak se zatím mějte. Čus.